V naší době zažili světové finanční trhy svůj vrchol. V roce 2006 dosáhl světový hrubý domácí produkt hodnoty 47 bilionů dolarů. To je 47 a 12 nul. Celková hodnota trhu s cennými papíry a akciemi byla 119 bilionů dolarů. To je více než dvojnásobek světového HDP. Inovativní formy finančních produktů zvané deriváty měly obrat 473 bilionů dolarů, desetinásobek globálního HDP. V létě roku 2007 se zdálo, že se naše země proměnila v planetu financí. Svět byl propojen jako nikdy předtím. Místo kabelů, nákladních lodí a tryskáčů jej však spojily burzy s nepřetržitým provozem a mezinárodní investiční banky. V tomto pořadu jsme sledovali, jak se v Evropě a v Severní Americe rozvíjely akciové trhy, burzy s cennými papíry a trhy s nemovitostmi. Nyní se podíváme na to, jak nové finanční produkty dobyly svět. Sledujete příběh finanční globalizace. V dnešní době bereme globalizaci jako samozřejmost. Obří kontejnerové překladiště v Hongkongu je stělesněním propojení současného světa. Kromě mnoha výhod má však globalizace i svou stinnou stránku. Zranitelnost. Svět ohrožují finanční krize, protože finančnictví nepatří mezi exaktní vědy. Další nebezpečí představují politické síly mimo kontrolu bankéřů. Vzestup financí jen zřídka kdy proběhl hladce. Opakovaně jej postihovaly velké a bolestivé krize. Ještě před 10 lety se zdálo, že tyto krize ohrožují zejména nově otevřené trhy v Asii. Náhlý finanční propad však postihl Západ. A zdá se, že Asie se téměř nedotkl. Světovou ekonomiku nyní určuje nový fenomén. Američtí dlužníci musí spoléhat na čínské úspory. Mezi Čínou a Amerikou vznikl symbiotický vztah, kterému říkám Čímerika. Ale můžeme se spolehnout, že Čímerika spasí věk finanční globalizace. Události, k nímž došlo před 100 lety, ukazují děsivou realitu. Éra finanční globalizace tehdy neskončila naříkáním, ale velkým třeskem. Není důvod, proč by se to nemohlo stát znovu. Vzestup peněz. Čímerika. Říkalo se, že nově otevřené trhy jsou velmi rizikové. Investice do vzdálených zemí vám může přinést bohatství. Pokud plán nevyjde, jste na rychlé cestě k finančnímu krachu. Nové trhy, které dnes nezastavitelně stoupají vzhůru, jsou ve skutečnosti pouze znovu otevřené staré trhy. Nejvýznamnějším znovu rozvíjejícím se trhem je Čína. Podle některých se tu dá vydělat neomezené množství peněz. Během uplynulých 20 let kontinent následoval příklad Hongkongu a obchod zažil velký boom. Není to však poprvé, co se do Číny nahrnuli zahraniční investoři a snaží se na nejlidnatějším národu světa vydělat jmění. Při posledním pokusu prodělali kalhoty. Bylo jich tolik, že by je místní krejčí šili celý týden. Zahraniční investice měly a mají jeden zásadní problém. Investor z Londýna nebo z New Yorku nemůže vědět, jaké kroky chystá místní vláda nebo společnost, protože je od nich dělí oceán. Když se zahraniční dlužník rozhodne, že nebude plnit své závazky, co má investor dělat? Před rokem 1914 byla odpověď brutálně prostá, ale účinná. Stačilo donutit vlastní vládu, aby vyslala námořnictvo.
Takzvaná evropská diplomacie dělových člunů zajistila kontrolu britským investorům, kteří tak mohli bez obav obchodovat i v nejvzdálenějších koutech světa. Palebná síla královského námořnictva sloužila jako pojistka pro první éru globalizace a její průkopníky, jako byl William Jardine a James Matheson. Jardine a Matheson byli podnikaví Skotové. V roce 1832 založili obchodní společnost v přístavu Canton v jižní Číně. Nebyli to žádní svatouškové. Jejich společnost profitovala hlavně z prodeje drog. Vyváželi opium pěstované pod ochranou britské koloniální vlády v Indii a prodávali jej čínským narkomanům. Čínský císař však obchod s drogami zakázal. 10. března 1839 přijel do kantonu císařský zmocněnec Lin Cesu. Měl za úkol vymítit obchod s opiem, uzavřel britské sklady a zablokoval příjem nových dodávek. Úředníci skonfiskovali 20 000 beden s opiem. Zboží v hodnotě 2 milionů liber naházeli do moře. Tváří v tvář katastrofální ztrátě, Jardine spěchal do Londýna. Loboval u britské vlády, aby do Číny vyslala válečné loďstvo. Vláda Jardinovi vyhověla. 23. srpna 1840 dorazily britské válečné lodě k břehům hongkongských ostrovů. Říše dynastie Qing měla pocítit sílu nejúspěšnějšího narkostátu v dějinách. Jak Jardine předvídal, královské námořnictvo udělalo s čínskou obranou krátký proces. Británie ovládla jihozápadní Čínu a obchodníci s opiem dostali volnou ruku. Drogová závislost se rychle šířila. V mnoha částech země vypukly vzpoury a anarchie. Jardine a Matheson si otevřeli hlavní kancelář v Hongkongu a vychutnávali si zlatý věk viktoriánské globalizace. Na počátku 20. století se firma rozšířila i do serióznějších odvětví. Provozovala vlastní pivovary, přádelny, pojišťovnu a dokonce i železnici. Společnost vybudovala trať z Kowloonu do Kantonu. V roce 1913 měli londýnští investoři mnoho výjimečných příležitostí investovat v zahraničí. Názornou ukázkou je účetní kniha firmy M.M. Rothschild & Sons. Jediná stránka z roku 1913 obsahuje seznam 20 různých cenných papírů, včetně dluhopisů vydaných v Chile, Egyptě, Německu, Maďarsku a Itálii. Nesmíme zapomenout na 11 různých železničních společností, včetně 4 argentinských a 2 kanadských. Tady dole najdeme starou známou trať z Kowloonu do Kantonu. Poprvé v historii se globální ekonomika sjednotila a namísto obchodu se zbožím se soustředila na finanční trhy. Éra finanční globalizace však zažila nečekaný pád. Ukončila ji první světová válka. Června roku 1914 byl v bosenském hlavním městě Sarajevu zavražděn dědic rakouského trůnu arcivévoda Franz Ferdinand. Finanční trhy se z této zprávy nejprve rychle oklepaly, stejně jako při ostatních krvavých nepokojích na Balkáně. Atentát ve skutečnosti odstartoval řetězovou reakci, která finanční trhy položila. Investoři příliš pozdě pochopili, že hrozí vznik celoevropského konfliktu. Likvidita, možnost půjčovat si peníze nebo prodávat aktiva, se ze světové ekonomiky vytratila jako voda z hrnce, kterému upadlo dno. Přerušení mezinárodního finančního obchodu otřáslo procesem globalizace. Sledovat vypuknutí první světové války na stránkách listu London Times je fascinující.
Obchodníci nejdříve vůbec nepřipustili, že vražda arcivévody France Ferdinanda by mohla nějak ovlivnit finanční trhy. Uvědomili si to až 22. července 1914, o 3 týdny později. Za pouhých 10 dní 1. srpna 1914 list Times oznámil uzavření burzy cenných papírů. Burza zůstala zavřena až do 4. ledna 1915. Jak to, že investoři pár dní před vypuknutím války netušili, že se blíží finanční Armagedon? Důvod je prostý. Díky finančním inovacím a globální integraci si připadali v bezpečí a usnuli na vavřínech. Do posledního dne před pádem svítila na semaforech finančních trhů zelená, nikoli červená. Můžeme si z toho vzít poučení pro dnešní dobu. Budování finanční globalizace číslo 1 trvalo celou generaci, ale výsledek se rozpadl během několika dní. Ničivé následky výstřelů ze srpna 1914 přetrvaly mnohem déle než jednu generaci. První světová válka ukončila první éru globalizace. Mezinárodní finanční trhy podřimovaly až do konce 60. let, někteří dokonce tvrdili, že jsou mrtvé. Spojenci, kteří měli zanedlouho vyhrát válku, se sešli v roce 1944, aby navrhli novou finanční strukturu světa. Obchod se zbožím zůstal volný, ale větší finanční transakce podléhaly přísným regulím. Zahraniční peněžní operace probíhaly pouze mezi vládami jednotlivých států. Nový finanční řád střežili dva strážní andělé se sídlem ve Washingtonu. Mezinárodní měnový fond a Mezinárodní banka pro obnovu a rozvoj, později známá jako Světová banka. Ropní magnáti ze středního východu však koncem 70. let nashromáždili velké množství peněz. Západní bankéři se nemohli dočkat, až budou moci peníze reinvestovat ve formě úvěrů. Strážní anděle tedy uvolnili své sevření. Finanční globalizace byla vzkřížena. Banky se rozhodly investovat ropné dolary do regionů, které slibovaly největší zisky, ale zároveň byly nejrizikovější. V historii finančnictví to nebylo na poprvé. Zahraniční úvěry Latinské Ameriky se během 7 let čtyřnásobily na více než 315 miliard dolarů. V roce 1982 Mexiko oznámilo, že už nedokáže splácet své dluhy. Zanedlouho celý kontinent vrávoral nad propastí bankrotu. Dříve při vymáhání pohledávek od zahraničních dlužníků investoři spoléhali na válečné loďstvo své vlády, které peníze vybojovalo zpět. Tato doba však už dávno pominula. Zodpovědnost za finanční krizi nyní ležela na Mezinárodním měnovém fondu a Světové bance. Tyto instituce neměly žádné válečné lodě, mohly však klást podmínky. Vlády Latinské Ameriky dostaly nové úvěry pouze pod podmínkou, že zavedou bolestivé programy strukturálních změn a vynutí fiskální disciplínu. Z hlediska amerických ekonomů tyto programy plnily svůj účel. Někteří však nesouhlasili. Kritici finanční globalizace se ozývali čím dál hlasitěji a tvrdili, že pováleční strážní andělé se mění na vrahy ekonomiky. U hlav vlád třetího světa drželi finanční pistoli. Chránili diktátory a podporovali zájmy amerického imperialismu. Ty, kdo se jim vzepřeli, stihl neblahý osud. V antiglobalizačním hnutí se rychle šířily konspirační teorie. Jedna populární teorie tvrdí, že dva latinsko-američtí vůdci, Jaime Rodos z Ekvádoru a Omar Torrijos z Panamy, byli zavražděni, protože se vzepřeli požadavkům amerických imperialistů.
Teorie o spiknutí Mezinárodního měnového fondu a Světové banky proti vůdcům třetího světa má vážné trhliny. Není pravda, že Spojené státy půjčily Ekvádoru nebo Panamě velké množství peněz. Dluhy těchto zemí v 70. letech tvořily pouze 0,14% celkových amerických pohledávek. Ekvádor a Panama nepatřili mezi významné zákazníky Spojených států. Jejich zakázky tvořily méně než 0,4% amerického exportu. Podle mě to nejsou čísla, pro která by stálo za to zabíjet. Dá se říct, že tvrzení o atentátu na objednávku měnového fondu je přinejmenším přehnané. Nicméně v další kapitole příběhu globalizace se objevil nový a mnohem reálnější typ ekonomického vraha, který je ozbrojen smrtící finanční zbraní. Je to hedžový fond. Správci hedžových fondů byli mnohem děsivější, protože nepotřebovali používat násilí, aby dostali, co chtěli. Díky nim se globalizace urychlila. Zatímco Světová banka půjčovala peníze na období několika let, hedge fondy je investovaly na týdny nebo dokonce i na dny. Mistrem těchto ekonomických zabijáků se stal George Soros. Soros je původem maďarský žid, ale vystudoval v Londýně a působí v New Yorku. Do světa globálních financí přinesl zcela novou teorii ekonomického chování, která počítá s lidskou omylností a nestabilitou finančních trhů. Naše kroky mají neplánované důsledky, to znamená, že výsledek neodpovídá našim očekáváním. V lidských záležitostech to obvykle takto funguje. Podle jeho teorie reflexivity finanční trhy nemohou být dokonale efektivní, natožpak racionální, a to z jediného prostého důvodu. Ceny totiž odráží nevědomost a předsudky milionů investorů, kteří se často chovají naprosto iracionálně. Teorie říká, že trhy musí procházet cykly vzestupů a pádů, stejně jako je lidská povaha náchylná ke střídání stavu euforie a sklíčenosti. Sorosův fond Quantum vydělal miliony dolarů na transakcích zvaných short selling. Obchodník si půjčí cenné papíry nebo valuty, u nichž odhaduje pokles hodnoty. Pak je rychle prodá a opět koupí, až cena klesne. Největší úspěchy slavil díky tomu, že dokázal správně odhadnout poražené, nikoli vítěze. Mezi jeho největší obchody patří nejvýznamnější spekulace v historii finančnictví. 16. září 1992 měla britská libra velké problémy. Sledoval jsem, jak George Soros začal obchodovat s Bank of England. Došel jsem k závěru, že při rozhodujícím souboji s britskou vládou vyhrají spekulanti, jako je právě Soros. Byla to otázka jednoduchých počtů. Každý den se na zahraničních trzích prodávaly valuty v hodnotě bilionu dolarů a skromné zásoby tvrdé měny v britské národní bance na ně nestačily. V té době byla britská libra vázána k německé marce prostřednictvím evropského mechanismu směnných kurzů, neboli ERM. Jelikož německá marka posilovala v důsledku nákladného procesu sjednocování země, britská libra ji musela následovat. Britští majitelé realit a obchodníci tratili. Soros spekuloval, že britský ministr financí Norman Lamont bude nucen vystoupit z ERM a devalvovat libru. Byl to největší risk Sorosovy kariéry. Byl si tak jistý devalvací libry, že investoval 10 miliard dolarů, více než celý kapitál svého fondu. Poměr rizika a zisku byl neúměrný a přesto se zdálo, že oslabení libry je dobrá spekulace nebo investice, jak chcete. Já osobně jsem byl o devalvaci libry také přesvědčen, ale v sázce byla jen má odborná pověst. Ten večer jsem šel na operu Síla osudu od Verdiho. Bylo to na nejvíc příhodné téma.
Během přestávky oznámili, že kancléř Norman Lamont vystoupil na ministerstvu financí a potvrdil, že Británie vystoupila z EMR. Všichni jsme aplaudovali. Máme za sebou mimořádně náročný a bouřlivý den. Masivní finanční spekulace neustále narušovaly fungování evropského mechanismu směnných kurzů. Ten den vydělal miliardu dolarů, což představovalo pouze 40% ročního zisku jeho fondu. Měl jste pocit triumfu, když se vaše proroctví vyplnilo a investice se ohromně vyplatila? Ano, samozřejmě, je to stejné, jako když vsadíte a vyhrajete. Cítíte zadosti učinění a navíc máte zisk. Soros za úspěch vděčí svému šestému smyslu, který mu napověděl, kam se elektronické stádo pohne. Nicméně i jeho instinkty se někdy mýlí. Co kdyby instinkty někdy nahradila matematika? Co kdyby existoval algebraický vzorec, který by vám zaručil dvojnásobné zisky? Na druhé straně finanční galaxie takový vzorec právě vymysleli. Nová éra globalizace posílila obchod a hospodářský růst. Zároveň však zvýšila zranitelnost ekonomiky vůči finančním šokům, které se mohly rychle šířit do všech koutů země. Co kdybychom však žili na zcela jiné planetě? Představte si planetu bez komplikací způsobených lidskými bytostmi, které jsou snadno ovlivnitelné a někdy se chovají iracionálně. Obyvatelé této planety by okamžitě vstřebali všechny nové informace a využili je k maximalizaci zisku. Místo každodenního zmatku by tu panoval klid a všechno by bylo předvídatelné. V takovém dokonale seřízeném a efektivně propojeném světě by byl náhlý krach na burze stejně pravděpodobný jako objev dospělého člověka, který měří méně než půl metru. Docházelo by k němu jednou za 4 miliony let obchodování. Přesně takovou planetu si představili geniální finanční ekonomové moderní doby. A takhle jejich planeta vypadala. V roce 1993 přišli do Greenwiche v Connecticutu dva geniální matematici a měli úžasný nápad. Myron Scholes ze Stanfordské univerzity vymyslel revoluční teorii oceňování obcí. Scholes a Robert Merton z Harvardu byli první představitelé nové generace spekulantů, kteří k vydělávání peněz využívali kvantovou matematiku. Z této nenápadné kanceláře odstartovali globální finanční revoluci. Mertonův a Scholesův nápad byl založen na jednoduchém opčním kontraktu. Vezměme například akcie, jejichž hodnota je $100. Předpokládám, že za jeden rok cena těchto akcií vystoupá na $200. Nebylo by výhodné mít možnost koupit tyto akcie za rok, ovšem za dnešní cenu? Když to vyjde, budu mít čistý zisk $100. Pokud se zmýlím, nic se neděje. Byla to jen opce. V případě neúspěchu ztratím jen peníze za koupy opci. Otázka zní, jakou hodnotu má opce? $5, $10? Odpověď se skrývá v kouzelné formuli známé jako Black-Scholesův vzorec. Podíváme se, v čem je jeho tajemství. Merton a Scholes potřebovali vymyslet, jak určit hodnotu opce, neboli hodnotu práva koupit v budoucnu určitá aktiva za předem sjednanou cenu. Museli vzít v úvahu nepředvídatelné pohyby burzovních cen v průběhu daného období. Pokud se vám podaří opci přesně ocenit a nespoléhat jen na hrubý odhad, bezesporu si zasloužíte titul geniální vědec. S využitím brilantních matematických znalostí stanovili cenu opce podle tohoto vzorce. Jste zmateni? Máte pocit, že algebraické vzorce jsou příliš složité? Kvantoví spekulanti by byli spokojeni. Pokud měli pomocí tohoto vzorce vydělat peníze, potřebovali co nejvíce lidí, kteří neměli o oceňování opcí ani tušení.
Merten a Scholz založili společnost Long Term Capital Management. Během prvních dvou let vydělali obrovské jmění prodejem obcí, které nikdy nebyly využity. Na rozdíl od firmy Long Term se kupci často mýlili. Další peníze vydělali nákupem mnoha různých cenných papírů, které pokládali za špatně oceněné. Prodejci luxusních aut se v Greenwichi nikdy neměli tak dobře. Je pravda, že k získání obrovských zisků si tato společnost musela půjčovat. Díky úvěrům mohla investovat víc než jen vlastní peníze. V srpnu 1997 měl kapitál fondu hodnotu necelých 7 miliard dolarů. Hodnota zakoupených aktiv financovaných z úvěrů se však vyšplhala na 126 miliard dolarů. Možná si říkáte, že dvojice akademiků, jako byli Merten a Scholz, by se z takových dluhů musela zbláznit. Vůbec ne. Podle jejich magického matematického vzorce nákladné investice neskrývaly sebe menší riziko. Firma Long Term sledovala několik vzájemně nesouvisejících obchodních strategií. Měla jich celkem 100 a k tomu 7600 různých pozic. Jedna nebo dvě mohly selhat. Ale nemohlo se stát, že by padly všechny investice najednou. Long Term obchodovala na trzích po celém světě. Jejím největším obchodem byl prodej obcí na americké a evropské burze. Tyto obce by vynesly velké zisky, pokud by ceny akcií v budoucnu významně stouply nebo klesly. V té době vysoké ceny obcí naznačovaly, že trhy budou obzvláště volatilní, nestálé. Merten a Scholz s tím však nesouhlasili. Podle jejich kalkulací by se volatilita měla ve skutečnosti snížit. V důsledku toho by klesla pravděpodobnost, že investoři uplatní své obce. Long Term proto shromáždila velké množství obcí a prodala je levně. Zní to riskantně? Merten a Scholz odhadli pravděpodobnost krachu na 1:10/24. Jinými slovy, riziko bylo prakticky nulové. Zdálo se, jako by opravdu žili na jiné planetě, daleko od výkyvů pozemských trhů. V říjnu roku 1997 dostali Nobelovu cenu za ekonomii. Ocenění potvrdilo jejich pověst geniálních odborníků. Zdálo se, že intelekt zvítězil nad intuicí a odborná věda nad riskováním. Partneři firmy LTCM byli vyzbrojeni magickým vzorcem. Zdálo se, že jejich výdělky předčí i ty nejdivočejší představy Sorose. V létě roku 1998, v době, kdy si měl každý úspěšný manažer hedžového fondu užívat na své jachtě, přišel náhlý obrat. Hrozilo, že magická formule laureátu Nobelovy ceny ztratí své kouzlo. Realita začala zlobit. Velké evoluční katastrofy obvykle měly nějakou vnější příčinu, například asteroid, který narazil do Země. V pondělí 17. srpna roku 1998 narazil do planety financí obří asteroid. Jaké překvapení! Udeřil na druhé straně světa, na nově rozvíjejících se trzích. Pochroumaný ruský finanční systém, podkopaný politickou nestabilitou, klesající cenou ropy a zpackanou privatizací, skolaboval. Zoufalá ruská vláda nedokázala splácet své dluhy a rozbouřila finanční trhy na celém světě. Burza se propadla. Pamatujete si na ty levné obce, které firma Long Term rozprodala, protože předvídala nízkou volatilitu trhu? Nikdo netušil, že by se tato situace mohla změnit. Ale stalo se. Merten a Scholz předpovídali, že Long Term nikdy nestratí více než 35 milionů dolarů denně. V pátek 21. srpna přišla o 550 milionů dolarů, 15% celkového kapitálu.
Podle modelů pro odhad rizika, které firma používala, to bylo téměř nemožné. Obchodníci z Greenwiche zírali na monitory se spadlou čelistí a skelnýma očima. Tohle se nemělo nikdy stát. Ale stalo. Koncem měsíce Long Term přišla o 45% kapitálu. Jedinou šancí na rytíře, který by je zachránil. Nejmocnějším rytířem ve městě nebyl nikdo jiný než George Soros. Bylo to ohromné ponížení. Kvantoví matematici z planety financí museli o pomoc žádat proroka iracionální, nezměřitelné reflexivity. Musela to být velmi napjatá schůzka. Pamatujete si atmosféru, která v místnosti panovala? Ano, pamatuji. Přišel ke mně na snídani. Nebylo to vůbec napjaté. On byl nervózní, ale já ne, protože jsem do toho nechtěl vložit žádné peníze. Long Term žádného rytíře na bílém koni nesehnala. Měl jsem pocit, že je to příliš nebezpečné, neměl jsem dostatečný kapitál. Ve skutečnosti bylo potřeba, aby na záchraně LTCM spolupracovalo několik bank. Přesně to se stalo. New Yorkská federální rezervní banka se obávala, že pád firmy Long Term vyvolá globální finanční úpadek, a tak rychle zprostředkovala několika miliardovou pomoc od 14 bank z Wall Street. Co se vlastně stalo? Jak to, že měl Soros pravdu a geniální mozky z Long Term se zmýlili? Faktem je, že obchody neprobíhají na logické planetě financí, nýbrž na staré dobré planetě Zemi, obývané citlivými lidskými bytostmi se sklonem k panice. Existuje však ještě jeden důvod, proč Long Term padla. Její modely pro odhad rizika pracovaly pouze s údaji za posledních 5 let. Kdyby sahali 11 let dozadu, zaznamenali by krach na burze v roce 1987. A kdyby sahali 80 let dozadu, zaznamenali by poslední velký krach ruských financí po revoluci v roce 1917. Stručně řečeno, laureáti Nobelovy ceny měli velké znalosti z matematiky, ale mezery v historii. Precizně formulovali krásnou teorii o planetě financí, ale unikla jim chaotická realita planety Země. Z dlouhodobě úspěšné investice se tak stal krátkodobě ztrátový podnik. Otázka zní, jestli se taková krize může opakovat i dnes o 10 let později. V současné době však existuje mnohem více hedžových fondů. Mohla by přijít tak velká krize, že už by finanční trhy nikdo nezachránil? Odpověď nenajdeme na jiné planetě, ale na druhé straně té naší. Někteří lidé se o historii finančnictví vůbec nezajímají. Je to pro ně dávná minulost, podobně jako dějiny císařské Číny. Někteří mladí obchodníci si nepamatují ani asijskou krizi v letech 1997-98. Pokud začali svou kariéru po roce 2000, zažili 7 úspěšných let. Akciové trhy a trhy s cennými papíry na celém světě zažívali velký boom. Komoditní trhy vzkvétaly stejně jako trhy s deriváty. Všechna obchodní odvětví slavila úspěch. Stoupl i prodej zboží, po němž je velká poptávka, když se obchody daří, například výběrové bordo nebo luxusní jachty. Léta vzestupu jsou však opředena tajemstvím. Ve stejné době totiž stoupaly krátkodobé úrokové sazby. Trh byl nestabilní a politická situace vypjatá. Klíč k tomuto zdánlivému paradoxu najdeme v Číně. Na březích majestátní řeky Yangtze-Tiang leží v srdci Číny více než 1600 kilometrů od atraktivních přímořských oblastí, které navštěvuje většina západních turistů. Je to nejrychleji rostoucí město na planetě. V
Při práci na tomto pořadu jsem procestoval celý svět, ale musím říct, že něco takového jsem nikdy neviděl. Vítejte v Chongqingu, nejrychleji rostoucím městě na světě. Je to ráj stavitelů. Za mnou bude stát jeden z 30 mostů, které se tu právě staví. Tamhle tudy povede jedna z 10 úzkokolejných drah. Všude kolem mě kdysi bývala úrodná zemědělská půda. Před půl rokem tu začali budovat nové kancelářské prostory, které budou mít rozlohu několik milionů metrů čtverečních. Cílem je udělat z Chongqingu finanční středisko západní Číny. Pokud udrží toto tempo, brzy tu bude finanční středisko celého světa. Díky hospodářskému růstu v Číně nyní žije 355 tisíc milionářů a více než 100 miliardářů. Čína nechala koloniální éru daleko za sebou a proměnila se v nejrychleji rostoucí ekonomiku světa. Zároveň se jí podařilo vyhnout krizím, které opakovaně ničí nově otevřené trhy. Jedním z důvodů, proč se Číně krize vyhýbají, je fakt, že většinu čínských investic nesponzorovali cizí obchodníci, ale čínské úspory. V Číně jsou i zahraniční investoři, ale ti většinou investují do konkrétních projektů, například do výstavby továren. Takové investice nemůžete v době krize jen tak zlikvidovat a odvést domů. Čína disponuje ohromným kapitálem, který v nedávných letech otočil globalizaci o 180 stupňů. V minulosti bohatí anglicky mluvící obchodníci půjčovali peníze chudým asijským periferiím. Nyní Číňané půjčují bohatým Američanům. Vítejte v hybridní zemi, která vznikla propojením Číny a Ameriky. Já ji říkám Číamerika. Tohle neobyčejné místo je akciová burza Southwestern Stock Exchange. Stovky občanů Chongqingu sem chodí na oběd, zahrát si stolní tenis a investovat, či spíše vsadit, své úspory na burze. V současné čínské ekonomice to je typický jev, který má stále větší vliv na globální ekonomiku. Čínští investoři přemýšlí, co podniknou se svými tučnými úsporami. Po letech nestability čínské domácnosti ušetří neobvykle vysokou část svých vzrůstajících příjmů. Naproti tomu Američané dnes neušetří téměř nic. Číňané mají našetřeno tolik peněz, že poprvé za několik set let neproudí kapitál ze západu na východ, nýbrž z východu na západ. A je to velmi silný proud. V roce 2007 Spojené státy potřebovaly půjčit od zbytku světa přibližně 800 miliard dolarů. V průměru to je více než 4 miliardy dolarů za každý pracovní den. Čína ve stejném roce zaznamenala účetní přebytek ve výši čtvrtiny amerického deficitu. Velká část čínského přebytku byla zapůjčena Spojeným státům. Dá se říct si, že Čínská lidová republika se stala bankéřem Spojených států amerických. Je to poněkud absurdní. Průměrný Američan má roční příjem 44 tisíc dolarů. Přestože v Číně žije více než 100 miliardářů a Chongqing se pyšní nákladnou novou výstavbou, roční plat průměrného Číňana nepřesáhne 2 tisíce dolarů. Proč by tedy Číňané půjčovali peníze Američanům, kteří jsou přibližně 22krát bohatší? Hned to vysvětlím. Až donedávna Čína zaměstnávala svou početnou populaci výrobou zboží, které se vyváželo marnotratným americkým spotřebitelům. Čína potřebovala zajistit, aby bylo její zboží neodolatelně levné, a tak musela zastavit posilování čínské měny vůči dolaru. Z tohoto důvodu na světových trzích skoupila doslova miliardy dolarů. Až dosud se zdálo, že to je výhodné i pro Ameriku.
Američané se snažili udržet vysokou životní úroveň a tak ve velkém dováželi levné zboží z Číny a prodávali je v příměstských supermarketech, jako je tento. Společnosti, jako je Walmart, tímto způsobem vydělávali na levné čínské pracovní síle. V roce 2006 řetězec Walmart dovezl z Číny zboží v celkové hodnotě 9 miliard dolarů. Jelikož Spojené státy prodávaly Čínské lidové republice dluhopisy za miliardy dolarů, mohly využívat mnohem nižší úrokové sazby než obvykle. V ekonomice se tomu říká win-win situace, neboli oboustranně výhodný stav. Tak vzniklo úžasné spojení dvou zemí, Čímerika, která zodpovídala za 33% světové produkce. Zdálo se, že Čímerika je dar z nebe. Východní Číméričané šetřili, západní Číméričané utráceli. Mělo to však háček. Čím více byla Čína ochotna půjčovat, tím více Spojené státy brali. Čímerika v podstatě umožnila vydávání obrovského množství bankovních úvěrů, dluhopisů a derivátových kontraktů, které po roce 2000 zaplavily planetu financí. V důsledku toho v roce 2006 americký trh s hypotékami přetékal penězi. Banky schvalovaly rizikové hypotéky lidem, kteří byli bez příjmu, bez práce a bez majetku. Není pravda, že krize na hypotečním trhu, k níž došlo v roce 2007, se nedala předvídat. Několik měsíců před vypuknutím krize jsem byl v Tennessee a v Michiganu. Na vlastní oči jsem tam viděl, kolik chudých domácností ohlásilo platební neschopnost a bankrot. Nicméně to, že menší otřesy na americkém domácím trhu vyvolají finanční zemětřesení na celém světě, se moc předvídat nedalo. Téměř nikdo nečekal, že nesplacené rizikové hypotéky vyšlou do celého světa nárazovou vlnu. Britská banka utrpěla první ran od roku 1866 a musela být znárodněna. Jedna z nejslavnějších institucí amerického investičního bankovnictví, společnost Lehman Brothers, zbankrotovala. Ani další vývoj nikdo nepředvídal. Ostatní banky ohlásily 100 miliardové ztráty a mezibankovní trh krachl. Americké ministerstvo financí muselo nakonec uvolnit 700 miliard dolarů na záchranu celého finančního systému. V červnu roku 2008 se zdálo, že Ameriku čeká nevyhnutelná recese, ale konec světa? Když se pohlédnu po ulicích v Hongkongu, žádné příznaky úpadku tu nevidím. Mohlo se stát, že čínská část Čímériky se úspěšně oddělila od své americké polovičky? Myšlenka, že Čína by mohla víc americké krize nezraněná, je samozřejmě velmi lákavá. Přestože export do západního světa stiženého krizí se snížil a akciová burza se propadla, Čína má stále co dělat, aby uspokojila domácí poptávku. Díky tomu si udržuje 8% hospodářský růst. Nezapomínejme však, že tohle už to jednou bylo. Před 100 lety během první éry globalizace mnozí investoři si pochvalovali podobný symbiotický vztah mezi světovým finančním střediskem Británii a státem s nejprogresivnějším průmyslovým hospodářstvím v Evropě. Tím státem bylo Německo. Výhodný vztah přerušila válka. Stejně jako v roce 1914, i dnes platí, že mezi spojenectvím, soupeřením a konfliktem je tenká hranice. Podle jednoho odhadu čínský hrubý domácí produkt převýší ten americký už v roce 2027. Někteří kritici volného trhu upozorňují, že do té doby se americká průmyslová výroba úplně zhroutí. Čím více se situace ve Spojených státech zhoršuje, tím hlasitěji se ozývají podobné stížnosti. Hong
hongkongská burza teď stagnuje. V takových dnech si říkám, zda by něco mohlo vyvolat kolaps globalizace srovnatelný s tím, co se stalo v roce 1914. Mohl by to být například konflikt mezi Spojenými státy a Čínou. Konflikt o obchod. O Tajvan. Tibet. Nebo nějaké jiné nepředvídatelné jablko sváru. Pokud se Číňané jednoho dne rozhodnou uzavřít přívod úvěrů do Ameriky, přetahování, které začalo soupeřením o olympijské medaile, může skončit bitvou o dolary. Je možné, že Čímerika není o nic víc než chiméra, mytické zvíře z dávných legend, které bylo z části lvem, z části kozlem a z části drakem. Čínsko-americký konflikt se možná zdá nepravděpodobný. Jedním z klíčových bodů našeho seriálu je však poznatek, že velké krize přicházejí tak zřídka, že lidé, kteří vedou dnešní společnosti, banky a fondy, si je prostě nepamatují. To, že všechny labutě, které jste v životě viděli, byly bílé, ještě neznamená, že černé labutě neexistují. Dnešní finanční svět je výsledkem tisícileté ekonomické evoluce. Navzdory nevídané složitosti a rozmanitosti moderních finančních systémů, planeta financí zůstává stále stejně zranitelná. I dnes jí ohrožuje prastarý koloběh, při něm se střídá rozkvět a krach, iracionální hojnost a náhlá deprese. Je možné, že složitost systému zvýšila naši zranitelnost vůči krizím. Po 4000 letech, od starověké Mezopotámie až po moderní Čínu, byl vzestup peněz klíčovým prvkem lidského pokroku. Je to neobyčejný příběh inovace, propojení a integrace, které lidi osvobodili od úmorného obdělávání půdy. Planeta financí se však nikdy zcela neodpoutala od gravitační síly planety Země. Kvantoví spekulanti nedokázali zcela vyloučit lidský faktor, naši tendenci podceňovat existenci černých labutí, náš sklon zmítat se mezi euforií a zoufalstvím a naši chronickou neschopnost poučit se z minulosti. To je důvod, proč dějiny finančnictví nemají hladký průběh, stejně jako dějiny typicky lidské emoce, lásky. To se nikdy nezmění. Dokonce ani tady, v magické a možná i mytické zemi Čímerice. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio ProTime.